Bylo nebylo, mladý muž jménem Alexandr byl velice zamilovaný do Anastázie. Jednou procházel tajemným zákoutím, když v tom se najednou objevil tajemný stánek s tajemným prodejcem uvnitř. Alexandr se zadíval na prstýnky na stole, když v tom si najednou vzpomněl na svou milou. Kolik stojí? 20. Alexandr šel spokojeně se svým dárkem pro Anastázii a těšil se, jaký ho předá. Ahoj. Zavři oči. Ten je krásný. Překvapení. Anastázie se druhého rána probouzí a chce si sundat prsten, když v tom najednou zjišťuje, že to není tak snadné, jak by se zdálo býti. Haló? Něco je špatně. Jdu tam. Alexandr se horlivým tempem vydává za svou milou Anastázií. Prsten však ne a ne povolit své sevření. Alexandr vyřkne skvělý nápad. Jedeme do nemocnice. Na to podíváme. No jo, píšlačka.